takže jsem tu zpátky u druhého partu, promiňte, předtím jsem se s vámi nerozloučil, protože jsem se to neuvědomil. Počkejte chvilku, jenom si teďka omluvím, si musím něco nastavit, tady hlavně zvaný, jo. Počkejte, ne, dokumenty, jo, tady. Bandicamp, ok, takže teďka se mi to zaměřilo nakládat, dobré. Takže já vám to ukážu znova, protože zrovna jsem to ukazoval, když jsem to, a dopsal jsem to, když neroste takto. Jo, vidíte, mám tam takovouhle fotečku, mám ji i tady, Gabon. Určitě znáte, kdo přežije, jsem totiž velký fanda toho, kdo přežije. Takže toto je vlastně miská, který teďka nepovím. Pokud chcete Facebook, nevím, jestli jsem to už zmiňoval minule, tak tam prostě napište Filip nepovím. A vlastně ono vám tam vyjede takový pejsek, co mám na ploše, tak se nějak tak si mě tam ještě přidejte, nebo aspoň něco prostě udělejte, ať můžete vidět třeba, kdy co bude, nebo co v tom videu bude a tedy. Budou tam i, rozhodně tam budou i informace o natáčení, co kdy budu natáčet, například, a už jsem záleží to na počtu lajků u toho videa, protože se vás to opravdu baví. No, tak jo, tak já si asi, no aby to zase nebylo tak moc krátký, tak vám ještě řeknu, z čeho teda můžete čekat videa. Takže můžete čekat videa z Hexitu, Futurecraftu, Edru, Techniktera, jo, možná i z někdy z Vanily, jo, třeba nějaký ty minigamy a tak. A pokud se mi to povede, tak to nebude jenom z Minecraftu, ale z nějakých ostatních her, ale to až jako teďka jsem to musel odinstalovat Counter-Strike, takže to jsem vlastně taky mohl dělat let's play, ale to bylo jenom vlastně pro single, pokud vím. Jo, takže třeba i nějaký multiplayerové hry, až třeba dostanu do rukou třeba, nevím, Boom, například Trust, možná, čekejte, neříkám, že to bude, že to je jistý, jo, ten raz. Moment, já se tady kouknu, jestli můj jeden kámo z bývalé školy nezměnil náhodou text. A já bych vám z toho když tak mohl vyčíst, co bude jako... To bylo, no, to asi... Počkejte, se teďko pomínám tady na tom. Ne, není tady. No nevadí. No takže to, pardon, mámka tady má, máma tady bohužel má nějaký podteky a to se tady skladuje. No. Každopádně to by bylo asi všechno už ke druhému partu tohodle informace. No a za chvíli, jakmile dotočím, asi tak teda 3 díly to bude mít. Ovšem nezaručuji, že se vždycky budu koukat tady na ten čas, jo. Takže když tak omylem, když se to vypne, tak já si to všimnu tak později, tak to omluvte, prosím vás. Jo, takže to bylo vlastně to úvodní video. Já doufám, že bude se mnou spokojení, když tak dejte pár rád, přece jsem nováček, že jo. Pár tipů by se mi hodilo. Jo, třeba nějaký, jak to mám mluvit, jak mám natáčet, cokoliv, prostě, kdybyste něco chtěli vylepšit na mých videí, nebo prostě něco chtěli, jako, vemte si, že i z čarovňáku může být video a vemte si, já jsem ten nejchytřejší na čarovňáku, poznám skoro všechny výzkumy na spaměť, protože jsem to celý prozkoumal. Kdybyste potřebovali třeba, jak se vyzkoumají zuby a jak se vyzkoumá, já nevím, hůlka 1000 výsů, jak se vyzkoumá třeba, nevím, bum, Sword of the Spear, cokoliv, pište. Je mi to jedno, pište, co chcete, pište mi své názory. Já budu klidně uznávat, budu se jimi respektovat, budu se jimi řídit, budu vám klidně naslouchat. Jakmile video zveřejním a objeví si to nějaký komentáře, hnedka ho přečtu. Můžete očekávat samozřejmě, že hnedka asi tak po 30 minutách nebo hodině to vždycky budu zkontrolovat, jestli tam náhodou nepřibyl komentík. Fakt, když budete mít problém, Futurecraft, Hexy, cokoliv,
čemu si myslíte, že bych rozuměl, nebo aspoň kdybych to nerozuměl, tak to zkuste. Co vy víte, třeba to vím. Tak, no a to by bylo asi tak už to, opravdu všechno. Fakt, prosím vás, fakt pište. Fakt cokoliv, svůj názor, jak jsem řekl, budu vám naslouchat, budu ho respektovat, budu se pod něj třeba i klidně řídit. I podle vašich rad třeba jak to mám točit, nebo tak. Takže já doufám, že se vám úvodní videa líbily, vlastně první, druhý part. Pokud se vám to líbilo, moc vás prosím dejte like. Pokud chcete teda něco vědět, tak jsem říkal několikrát koment. A pokud se vám to nebylo, klidně si dejte dislike. Ale já bych potom byl smutný, jak jdou, co bych tam smajlíky smutný. No a pokud chcete vidět, pokud byste mě něčím chtěli přilepšit, pak víte čím, odběrem. Díky za váš čas. Čus.